Tak tím pádem vyrazíme. Chceš čáru asi, co? Jo, dal bych si. Počkej Máte. chvíli. Jo, Jacky, nahlas, že vyrážíme. Rozumím, nahlásím. Vítku, jedeme po červený čáře na bod A. Igo je jedna, tady Můžete Bogatý pálit na jedna co jedna, vidíte, hledám ale si dávajte pozor, kdyby to byli černorusáci, ty hodný, ne ty zlý. Rozumím a pomalu vyrážíme. Bogatý je jedna jedna, tady Igor. Rozumíme, vyrážte na mysli. Konec. Tak všichni zůstaňte ve vozidle, jo, čekajte na rozkaz. Bacha, já si dám větší výklik. Vlastně nebudu si dávat větší vykreslování, mně stačí těch 1000 metrů. Tady Igor, počet pojení. A nebo ne. 1000 je moc málo. Vážko 1-1. Bugatti 1-1 vyráží. Začnete myslet. Bacha. Ježišmarja. Dobrý, jeď. To je jaký požral. Vážka 1-1 rozumí. Startujeme. Konec. Ne, Vítku, čekejte na nás, chůjte do zrcátka, jo? Rozumím. Neexistuje dlouho dodateční kanál i na to. Myslím, že jo. Protože by bylo hezký, kdybych si to tak mohl nastavit, že by... Ale stejně, to je jedno. Toho bodu, na který jedeme, už bychom měli vidět nepřátel. To zjistíme. User joined your channel. Máme kontakt na rusáky, jdeme dál. Rozumím. Kontakt ve výboru jsou rusáci. Dávajte bacha, ty krtání běhají po silnici. Prý běhají po silnici. Jo, no to je krásný. Oni se chtějí nechat zabít prostě, aby, nebo zranit aspoň, aby byli doma. Patrně, no. Jak vy nás vzadu slyšíte, nebo ne? Jo, slyšíme. Jo, dobrý. Mě jde slyšet? Jo. To je zapřená nástavu, ahoj, to jsem to musel celé nástavu, a to jsem. Budí Vítku větr do toho prostě k té budově nalevo. Jít za ním. A tam zastavte a můžete vystoupit potom. Ty vole. Palba. Jo, schovejte se doleva. Tady taky to vem doleva jde rovnou. Ty. Teda, že nejde a vystupovat, osoba. Vystupovat. Dobrý, červená krejte levou stranu, jo? Tady zůstaňte. Snažíme se lokalizovat cíle. Běžte, že tak Lukáši k té zdi prostě a krejte levou stranu. Rozumím, zatím vyčkáváme na pozici, jo? Tady proskoumáme tady to, jdu tam. Víš jistý? Mhm. Tady to je zamčený. Zatím Vítku proskoumejte budovy. Rozumím, budova je tady na tom bodě čistá.
Dobrý, všechny budovy čistý. Všechny budovy čistý. Ještě ten velký bug je odemčený nějakou. Tam jsem byl Vítek. Rozumím. Jdu záda každopádně. Vy držte pozici, Jakey, ty pojď se mnou. Jdu. Byla to nějaká palba někať, ale absolutně nevidím nic. Rozumím. No, dám si větší věk, jsem asi zdálno. 209 z mojí pozice, southwest, vypadá to na nepřátelský okop, ale nevidím tam žádný nepřátelský kontakty, nebo opravdu vidím tam dva. Rozumím. Můžu to zažít na mapě, tak jestli to jde. Rozumím. Ale u těch lesů nemají nic, takže to aspoň to je dobrý, že tam nemají prostě linii kanónů nebo něčeho. Že to by bylo zase nepříjemný. Každopádně nahlad, že jsme se dostali do kontaktu. Běžte yeah. Krejt levou stranu, Keller, Lukáš. Tam se buďte a krejte levou stranu. Prostě jeho, krejte jeho východ. To nevím, co bylo, kurva. Igor, tady bogatý 1-1. Máte se vám možná padla hra. Jsme na hlavní silnici, od vesnice Pustoška a jsme tady v takových nějakých budovách, co jsou severovýchodně od... Ty vole. Mě se vařilo přímo pod nohy. Byli jsme... mají tam snipery, bacha. Bacha sniper. Momentálně držíme pozici a jsme tady každopádně. Jo. Jsme měli kontakt každopádně. Takže tak, konec. Příjem. Přemýšlím, jestli to je bratrská pomoc nebo osvobození. Je tam palba. Kde je ten vrtulník? Čekaj, zeptej se, jak je na tom vrtulníce, zeptej. Vaško jedna tady bogatý, 1-1, jak se to přijem? Já jdu dovnitř, podělili se mnou ještě tak. Jo, tady není výhled nahoru. Ježišmarja, co se to stalo? Co? Já jsem viděl, jak se tady úplně slidoval po zemi. Aha, okay. Jak tam je někdo raněný? Tak jsem bych podíval. Nebo pálíte po nějakých kontaktech, nebo tak něco, máte tam vůbec nějaký vizuál na nějaký nepřátelský cíle? Čím? Máte si? Bugatti, jde tady Váška. Máte si ve vozidle, asi avkuje nebo co, já nevím. Já se nejdu podívat, no. Máte si, žiješ? A nejde mu otevřít arma. Ale jinak nejspíše ještě ve hře. User was moved to your channel. Máte si, slyšíme se? Máte si, slyšíš mě? Ok, nic necháme obejít, no, on je ve vodníku. Vítku, máš nějaký ponětí o situaci? Pokusíme se sundat ty kontakty v tom zákupu. Vášku jedna, tady bogatý 1-1, děkujeme, omoc, aplikace a hodně štěstí, konec. Váška prostě ve tmoník už poskytuje pochvalu. Okej. Už prostě oponích pání a tak, prostě se už nám Dobrý, Lukáši, vyběžte místo nich, jo, řekni, ať jdou sem. Mhm. Oni. Vítku, běžte do vodníka a jeďte na Bčko. Rozumím. Prostě to tam rašlete. Rozumím. Máme podporu vrtulníku, Dečko, a my vás pokrém ještě odsud. Ukážte, vy tam koukejte, jo, a prostě kryjte to tam. Jasný.
Bum, a to nebouchlo. Byl nám vyplněný. Ať si klidně Dremlák veze nahoru do té budovy, jestli to jde. Ať si uvidí líp. Rozumím. Nic po nich nestřílelo, ne, když tam jeli. Nepřišlo mi, no. Jim s tím user already in game, máte 0.9.20. Co to je, sakra? Tak ho, počkej, můžu kliknout? Jo, můžu. To rozumím, asi, jo. Teď mu to dá ban bez tak, ale ban se mne. Tak to by snad nemělo, no. Je to kýky, no. Bčko, úspěšně zabraný, pálíme po zákupech. Rozumím. My se začneme pomalu přesouvat po silnici. Vidíš něco, Jacky? Vůbec nic. Ty vole, tady není už ta zaťaha. You're not allowed to connect for me. Nemůže se připojit, no. Ale za 90 sekund. Inteligentní nastavení. Nemáme vůbec recon, vůbec nevím, co tam je a co nás tam čeká. Což mi dost sere. Jako můžeme udělat urá taktiku, no, ale... Vítku, vidíte něco, že je ve, v té vesnici? Ještě jsem nekoukal, pálí po nás tady zákup. OK, tak my se začneme přesouvat na C, asi tak. C1 teda. Nasedáme modrá a červená, pojďte normálně k vodníku zpátky a půjdeme po silnici. Chvíli řídíš, jo? Jacky, ty nenasedem, budeme za vodníkem. A Ili, jedeš na silnici a pak pojedeš krokem, jo? Normálně dál, na ten jich. Okej. Okay. Vesnice vypadá, že to je plus minus čistý, spíš jsou jakoby před tou vesnicí v těch zákopech zalezlý. Rozumím. Keller, Lukáš, vystupte. Keller, Lukáš, vystupte. Dobrý, jdeme za ním, jo? On pojede krokem, my půjdeme za ním. Dobrý, kde můžeš jet? Běžte za ním. Kyler se dívá na levo, Lukáš napravo, my jdeme za váma. Co? Bacha. Pardon. Ne, já když nás jdu do vozidla, tak mi se někdy budne pojistka, nechce se nastavit. Jo, jakože... To už není moc dobrý, jo? A už je to dobré. Okej, okej. To nevím, co lepší je se s tou pojistkou vůbec nahrát finálně. Ale Lukáši, jako pěš, co tady děláš? Bejte tím autem. Kyle to dostal asi friendly fire, kdyba co to má. Nebo jiná část těla. Mám pomoct. Asi ne, jako furt tady běhá a chodí, takže by si měl být schopen ukázat sám. Jdeme za tím autem, ujede nám. Ale ty on nás pak doběhne. Se fakt zdá, že ho prostě Lukáš tě osel. Ne, on se podle mě natačil sám od toho auta. Lukáši, pojď přede mnou. Jde Lukáš, Kyler, pak jdu já a Jacky. Dobrý, Kyler, běž za auto a koukej doleva. Mimochodem, Joe, když jsem se podíval na tu vesnici daleko hledem, tak mi asi na 5 vteřin se sekl celý počítač a slyšel jsem jenom písky. Vítku, hlášení? Jsem v pohodě, opětujeme pořád palbu. Rozumím. Mateus mi píše, že mu to nejde, tak se omlouvám. Ať to zkusí. Mám jít dál? Jo, až na C1. OK. Ať se připojí. Potřebujeme lidi.
Co je s Matesem? Nevím, ale ať se připojí, protože máme málo lidí a už nový to odešel, že jo, tak... Zase nejde, aby se odpojoval každých 5 minut jeden člověk. Ne, ono se mu to buglo a on se to pokusil nějak opravit a nešlo mu to opravit, tak... To má být jako současný... A není ve špatný místě, jeli, zastav! Palba. Za ty kameny na levo. Přijeme proti něm, proti pěchotní rakety. Rozumím, my jsme na cestě a to je jedna palej po nás. Vytáši klidně běžte až tam, ale radši ne. Ty vole, Kyler, bacha. No a já házím, no. Nevím teda, odkud to je úplně jako. Máte si asi smazal nějaký mody a neví, jak je stáhnout. Protože mi poslal fotku, že nejde mu zapnout mise, že mu chybí nějaký mody. To fuck. Řekni mu, že se to je co. Vidím to jak 400 metrů. Joker, jako z toho, co tady slyším, jako to tak jako zatím že to je takový jeho západ. Je, tam je totiž ten zákop. Vítku, z toho zákopu po nás furt střílej a absolutně se nemůžeme hnout kvůli nim. Vidíte na ně dobře? Vidíme na ně dobře, snažíme se tam zničit v těch bunkrech. Označili jejich pozici. Rozumím, tak je zlikvidujte, protože my na ně vůbec nevidíme a pali po nás, no. Můžu na ně to hodně že s tím máme hodně. Jo, žiju. Ok, tak když tak možná vystup. A pojď do tady. Okay. A lehni si hlavně. Řeknu to znovu, můžu požádat vrtulník, aby se ohlední za mě. Na ten zákop, co je na tom, přímo na mapě. Ať ho rozbadají raketama. Kurva. To znamená teďka mě se, že mám ty vole vysíláčku na klikání na kontrolu, na který mě strašně spousta ty vole bindu. Váško, jedna tady bogatý, jedna, prosím, o spoju na nepřátelský cíl, nepřátelský zákop, který je teďka označený na mapě, je to jediný bod označený s názvem zákop u vesnice Pustoška. Máme, dělá nám velmi velké potíže a nemůžeme se o ní sami efektivně postavit. K tomu prosím, abyste se teďka zaměřili hodně na ten zákop. Prostě, příjem. Bogatý, jde tady Váška, rozumíme, zaměříme se na ten zákop, jdeme na to. We have been reinforced with an airship. To si myslel, že tam vidím Bastarda běhat v lece a to bylo moc. Přijde mi, že bojujeme proti nějaký rodice ve Terminátoru. Absolutně nepřiznávají. No, hlavně je nepříjemný výtku, že dočíváme přímo na zákop a víš co, my nemáme nic co s tím dělat. A už jsme zavolali helikopteru, že páni. Jo, oni něco málo udělali, ale stejně, oni tam jsou zalezí v těch bunkrech a my nejsme schopni je tam potom tu vyhnat, protože absolutně nepřiznávají. Zajímavé. Pokažíte v tom, co děláte prostě zatím. Děláme Matesovi tech support, takže... Jo. Plně si sedni do toho vodníku tím bádem. Někam dozadu. Ne, já jsem mu teď dal instrukce. Vole, jej. Kdy to dostal? Macha, drž se u země. Tam je to strašně, no. Je, no. Tady by se nám hodil kolomot, jo, kdyby to nějak dobře popadlo. Já se postaram o Jeliho, jo. Tyjo, to je Lukáš, dobrý. Kdyby mu to ustřihlo šíji. Jinak nic, ne? Jenom ti to ustřihlo šíji. Děkuji.
Zrovna čeká, že vlažu mě můžeme zaprat. No teď, no protože tady to není bezpečný, no. My víme. Ten smog úplně nejhorším způsobem, ty velmi teda víte. Nám to fouká do držky. Jacky se ptice, jestli už můžou potvrdit, že zničili nějaký nepřátelé ten vrtulník. Vašku, jedna tady Bugatti, jedna... Můžete nám potvrdit, že jste z toho zákupu už zabili nějaký z medic? Příjem. Mítku, jak vypadá ten zákop? Stále, ale ani jako dva průlety helikopteru, s nima nic moc nedělali. Rozumím. Vidíš něco, Lukáši? Ano, vid, výborně, no vyjde. Všech se zatím připojí, nebo tady, buď tady prostě, no zatím. Tak ten zákop je na jeho západě. Je za těma stromama, no. To je asi to nejhorší, co tady po nás teďka momentálně střílí. Udělá ruskou taktiku, ražby. No, to už udělal druhý tým. Díky, jak je na tom teda ta váška. Neozvala si, jo? A přiletěl k nám nějaký důkaz, jako nám právě, že váška se lagla a omzala. Aha. Zákon vypadá, že většinou je jako vyčištěný, ale pokud to nejčistí kompletně. Náhle se objevil duch. Rozumím. Tam zjevila pana Maria a řekla vám, že... Ale asi, já nevím, jako nemůžem to rašnout, že tam je zákop, prostě plný nepřátel. To je v piči. Viděl bych to na čárč s vodníkem přímo do toho zákopu. Ale máte si, kdyby to pořád nejde, tak zkusí asi jako to udělat, jo? Já se k tomu hlásím. Hele, ať se podíváš, si máte všechny mody a tam dá ten preset, když tak prostě, já nevím. Jo, teďka to jsem mu řekl a... My tady sniperujeme s SVDčkem a vydrží až 5 hitů, jako. Ono mu to napsalo... Rozumím. Tato mise závisí na obsahu a pak mu to tam napsalo všechny mody. Jo, takže neměl zapný mody, jo. Asi. Tak se musí zapnout launcher a uložit. Tak... Nebo tady nemáme čas, musíme se posunout někam. Jo, bylo tam napsané, že byly smazány nebo něco. No, Vítku, řekněte, až budete chargeovat, my to uděláme taky s váma asi. Rozumím, takže se stahujeme do vodníka a pomalu potom zahlásím. OK. Jinak budeme útočit, jo, takže se připravte rychle nasednout do vozidla a zautočíme. Zbraň se zasekla, co to je za mrtku. Nasedat. Kvalitní. Nasedáme. Čaržujeme. Gore, tady Vaška. Rozumím mi taky. Uvnitř. Ještě Novid tady není. Novid je? On nemá vysílačku, ten kokot. To je jedno, jedem. Nemám čas. To kokot jsem říct nechtěl, ale... jedem. Kam se s ním mám jít? Prostě do mě. Jakmile bude něco, co se bude dát klít, tak u toho zastav. A to bude asi první den dům tojí vesnice. Který bude na levý straně, já bohužel nevidím dopředu, takže tam nevidím vůbec lidi. Já zatím taky nic moc nevidím. Ale budeme pod palbou, takže hned zajít za ten barák a hned vystupujeme, okay, jo? Jo, zajít za něj. Tak, a vysedat. V okně někdo je. Tak zastav tak, aby nás nezabil a vystupujem. Vystupujem. Běžte po něm. Běžte tam, charge do toho baráku, rychle, do toho baráku, běžte tam. Dobrý Vítku, my jsme teďko ve vesnici, jo, už to tady čistíme.
Urá! Před dveřma. On tam furt někdo je v tom baráku, ne? Teďka zabil jednoho a padl. Jo, je tam furt, no. Jsme v zákopu. Vlazím tam granát, jo? Je tam granát v baráku. Tyve, mi to dalo i tak přes tu zeď, jo? Pálím tam, trházím tam znova. Mě to oživilo, Jacky je raněnej. A střelil do Jackyho, i když byl mrtvý. No co dělat, no. Běžte do toho baráku. Ty kurvy jsou nesmrt. Byl jste tam. Já se jenom obvazuju nohu. Co obvažu? Radši budu opatrnější. Jsem od Wagner Rosu, jsem se nebojet. Jeli já bacha, já jdu, jo? Jasně, na tom prolež. Jdu tam. Už tam neházejte granáty hlavně. Dobrý, okolo baráku je to čistý, pak pojďte ven, jo? Pomalu čistíme zákop. Jo. Rozumím, my taky tak nějak žijeme, jsme prostě už tady na začátku vesnice, no. A když tak... Jo nic, sorry. Když tak Vítku, máte, máte novida, já nevím, jestli má vaši frekvenci, nebo s náma každopádně komunikuje. Máme novida, jo, aha. Zkusil to tady, co máš na frekvenci, a když tak mu řekni, kde seš. Jak jsme na tom? Stále obvazuji. A kolik nás padlo? Jacky asi jedinej. Okay, ale máte se napojil. Tak to je dobrý. Jo jo, ať to zkouší. Jde na ten druhý tým? Támhle. Oni jsou v těch zákopech právě. A tak dále no. Jacky pak každopádně nahle, že už my dobíjíme tu vesnici, tak ať vrtulník bere ohled na to. A už jsme i v těch zákopech. Takže Vítku, zákopy jsou čistý, jo? No, Vít mi neodpovídá. A... máme tady pravděpodobně rotu Terminátoru. Ok, ok. Ile, jak jsi na tom? Stále ošetřuji. Zůstaňte tady, jo? Máme potřeba to zdravotnickou, tu jsme úplně na sračky. Jste v zákupech? Jsme v zákupech na jeho východu. Rozumím. Dobrý, Novi, to tady výborně. Novi, dej si frekvenci, jako má Vítek, ty jsi s Vítkem v týmu. Nebo mu nějak nefunguje TeamSpeak, není slyšet. Jo. User was moved to your channel. Haló? Haló? Ne, furt nic, tak nic. Tak já vstávej, Jacky ho lamám. Fuck. Dobrý, Jacky, nahle, co jsem ti řekl a jdeme. Ano. Jdeme. Jdeme. Jdeme, jo? Kupředu. Musíme k zákopu. Musíme pomoct Vítkovi. Ty vole. Blbý, v zákopu jsou. Eli, potřebuji morfin a nemám. Tak se jmenuje utíká, takže tam mám možnost. Jsou v tom bunkru. Přebijím. Dva jsem dostal. Koukej jim tam hlavy furt. Au. Vítku, ještě furt tam jsou nějaký černosáci skurvený, už jdeme k vám. Já vím.
napravo někdo leží. Jo. No vid. Dobrý, hele, kdo žije, Ili, ty se o ně postarej a pojďte, jo? Tak ještě ne, nechoďme, protože ty vole, spolem se střílí. Jsme zalezli v bunkru, tak bacha na Friendfire. Jo, naši jsou v bunkru, bacha na Friendfire. Jo, dobrý. Ty vole. Postupujeme dál zákupem, vybereme drmáka sebou. Dostal jsem ho. Dobrý, kdo je tady v pohodě, pojďte za mnou. Tam. Vy, běžte. Pomalu a teda opatrně hlavně, jo? A bacha, jsou tam pak naši. Dobrý, jsme v zákopu, pojďte všichni do zákopu. Dobrý, nahozen. Jsme v zákopu, jo, jdeme k vám. A rozumím, my pokračujeme taky k vám. Dobrý, běž Lukáši s Kylerem do toho bunkru, proskoumejte ho a jdu dál. Jak to byl ten zákop? Jihovýchod. Jo, už jsme tady, bacha. Friendlies! Jo, už jsme tady, dobrý. Potřebujete Iliho furt, jo? Nebo ne? Jo, dobrý, kryjte oblast, jde po sem. Posím tady toho zdravotníka. Kryjte okolí, Vítku zatím, jo? Máte si nekoukej na něj a dohodili něco, kryj okolí. Já nemám nic. Já jsem se připila, jsem se portla a za 5 vteřin jsem umřel. Je, mate. Tak si pingni bundu a... Já jsem ho opravil. Vybav se. Ili, postarej se o něj. Je. Kde je Jacky? Jacky, kde seš? Tady jsem. Dobrý, krejt oblast, jo? No vy jde, ty jsi s náma. No tak si nastav prosím tě naši vysílačku. Tam ještě tak nekupujte, tam nejsou nepřátelé Lukáši a Kylera, jo? Jakože můžou tam být taky, ale spíš jsou tady na té straně, přesně tak. Se nikde nemůžu zavřít, to je součástí koho. Kryjte oblast. Nestuj tady, rozprostřete se, můžu se prát granáty. Jacky, ty zjistí stav toho vrtulníku. Tak se vlastně potom připojí do toho. Vrtulník spadnul? Jo, ale třeba máme nový, nebo já nevím. Váš jedna. Jaký je váš stav, tým? Každopádně oni teďka letěli dělat nějakou jinačí věc, oni někde vpadali do klinku. Aha. No tak jako teď jsme už ve městě, takže jsme tak nějak v klidu, no ale... Potřebuje se někdo přezbrojit? Vítku, potřebujete se někdo přezbrojit? Jo, pravděpodobně mi všichni. Tak si běžte zpátky k vodníku. Nervy moje. Dobré ráno. Ili, přivez vodníka blíž sem, jo? Jacky, běž s ním. To je SRSko, je nehratelný na tajství mise. Ten náš, jo? Přivez to. To vlastně nechali, ježiš, ještě úplně nalek. Protože máme dělat. Dobrý, jestli máte všechno, tak počkejte a za chvilku vyrazíme dál. Jo, východ je. Co je tamhle ten Taj Mahal? Ne, já ho hledám, ten jist na tom kompasu a tady. Vodník přijíždí. OK. A Vítku, přivedte si ho blíž, ten toho vodníka klidně. Vodník přijel. Dobrý, všichni ready?
Já nevím, kde je ten Mates furt, nějak jsem nepochopil. Jo, to jsou naši. Vedle. Mates, si připojte se ke mně do týmu, prosím. Hej, už máš náboje? Náboje nějaký mám. Ok, ok, výborně. Připoj se ke mně do týmu a dej si zase červený tým. Vítku, jste tady? Červený? Jo. Vítku, jste tady? Jo, máte si to dál? Tohle není konec operace? No, jste tady? Vydrž se s tím. Jsme tady všichni? Mentálně se pozbírejte a... A to si hlavně, ať si tam nepadne, jo? Rozumím. Tím pádem běžte prostě přes Dčko na Fko. My půjdeme přes Ečko na Fko. Dčko na Fko, jo? Jo. Běžte. OK, úplně všichni, co jsou pode mnou, tak za mnou. Červená i modrá. Červená i modrá za mnou, jdeme tady tudy, jak jsme tudy přišli. Žiju. Kontakt v okně, zapisím. Dostaňte ho, všichni tady sípají od nás, tyve. Dostali jste ho? Já jsem ho dostal. Nice. Je tady dole, máte si Kyle. No, já jsem v pohodě. Okej. Díky, jak je tam zmenil vrtulník? Je tam ještě jeden kontakt, vrtulník je na tom furt stejně, furt dělá to svoji misi. Je tamhle okay. Ten Rusa dělá stejný. Druhý kontakt v okně zabit. Nice. Dobrý, jdeme. Tam za mnou je další. Nevidím tam vůbec nic jako... Jak za náma, ne? To je AIčko naše. Aha, AIčko musím tam. Dostal jste ho? Asi ho dostalo naše AIčko, se mi zdá. No prostě jo, asi jo. To nevím, no. To bylo co? Bylo nás? Tamhle je ukrajinský pták, ty vole. Cože? Červený tým k žlutý budově. Běžte. Dobrý, za mnou zbytek. Ty vole. No, pardon, jsem se něco koukal. S červeným týmem maží. Ke žlutý budově. Nastali. Lukáš jde na opačnou stranu. Jdi za mnou. A pokračuj to dál červená, jo? Prostě dál na ten jich. Otevírám, jo? Mhm. Špatný otevírání, hodně špatný otevírání, ty vole, what the fuck? Kde jsem? Pomoc! Hej, to je tak skurven, co se se mnou děje, pomoc! Dobrý. Hoďte tam, pohledám hodně menší granát, hele, do okna. Já jsem jednou jsem dal, snad už tam nikdo není. Aha, dobře, ok, jdu tam. Pěkně. Ale i tak, tady máte hoši. Granát, jo? Jdu tam. Na to je Aičo, no, jsme to no. Pojď ke mně. My jsme v domu. Dobrý, čistý. Chodí u mě.
Pokračujeme dál. Vítku, jak jsi na tom? Vítku, jak jsi na tom? Už jsme skoro na F-ku. Ukáži, tvoji kolegové jsou na západě. Jo, no, díky. Pokračujeme dál. Vyjebána stamina. Budou mě cvič. Kurva, anima z půl vena, hej, už mě to fakt seta. Fuj, bo, nesnáším ty přechody mezi animacemi tady. To je hezká budova. Je no, to byla veterina přece v té jedné misi. Otvírám v kleze. Jdeme, jdeme, jdeme. Jdeme na F-ko, jo, všichni. Pohybujeme se už kolem F-ka. Všichni na F-ko do toho kostela, jsou tam i naši, jo, takže dávajte pozor, co třídne. Co to bys rečkytoval? Deprime už jenom přesuně. Rozumíte, Lukáši, máte si... Jasně, rozumíme. Ok, ok, tak dobrý to říct. Se mě na týhle hře, že prostě člověk musí furt bojovat s tím ovládáním. S tím musíš bojovat. S nepřítelem by to bylo potřeba. To by bylo, no. Co to bylo? No, asi naši to byly červená, asi po něčem střílová. Já jsem tady skontroval na ten bajak a nic nejde. Já něco na jeho. Dobrý, jdeme, jdeme. Pane si, prosím, pojď za mnou. Držte se u sebe, jo, hlavně ve skupinkách. Vítku, co to je? Abych rád došel na stamina, jsou od 6 zemeníku. Třeba přede mnou, pod palbou. Už jsme u vás. Dobrý, jak se pomalu přesouvejte na F-ko. Někdo od nás leží, nebo se mi to zdá, nevím. A ten zleží. Tak běžte pryč, nebo vás palej. Z těch baráků napravo je něco, ne? Bacha! No vidíte, tam dostává do čočky. Čo vole? Červená, kde jste? Zelená, jdem dopředu, jdem. Já se půjdu se zbírat červená. Červená, kde jste? Dobrý, my jsme pozadu. Jdeš za nima, no, když se na ně podívat, ale bacha. Bude tam někde najít. Jacky, kryj tady tu levou stranu, jo? Dobrý večer. Tady měly být dveře, ne? Asi ne. Co to do píči je? To je... To je u toho kostela, no. Jo, takže už jste u sebe. Všichni se skupit u kostela, u té brány. A zatím Creed 360, je tady furt nějaký nepřítel skurvenej. Taky, máme tu nepřítele. Co je furt to napravo, ty vole? Ale pojďte někdo se mnou, Jacky, pojď se mnou. Jdu. Jeli kryj levou stranu, když tak. Kryjo. Pojedem tam. Vítku, my to jdeme prozkoumat, ten severozápad, to je úplná píčovina, co se tam děje. A rozumím, držíme tady tu křižovatku. Dobrý, jdeme. Dostal to, dostal to. Přibijím. Dobrý. Jdeme tam.
Jdu tam, jo? Mhm. Otevírám. Dostal to, házím tam rovnou granát. Ať si naserou. A, no, granát, kurva. Máš granát? Nemám. Tak házím flash. Vylez si skoro hro. Jo, dobře. To jestli jsem nedahrával, tak se zastřelím. Dobrý, nahrával, to je yes. Ty vole, tak to až vidíš. Ty se posadej. Nahoře jsou zmedí. Dají jsem tam, fuck, ale další. Jdu nahoru. Dobrý. Já musím nabít. Dobrý, napravo se stala úplná pičovina, ale žijeme. Počkám další beze. Dobrý, napravo se stala úplná pičovina, ale žijeme. Tady to je úplně prkletý, totálně. Ještě jedny dveze tady. Ten týpek se mimochodem povznes, když jsem ho zastřelil. Otvírej, ježiš ty bacha. Jdu tam. Dobrý, čistý. Jdem zpátky za zatím a tvé tady to je prokletý. Jo. Tak to jsem nečekal, že někdy v té hře uvidím. Dobrý, nahlas tweetku, jak je na tom ten tvůj tým? Pomalu postupujeme. Já zatím nepostupuji, teď ještě pozici. Rozumím. Jak je na tom můj tým? Vůbec nevím, kde jste, jako vím, kde je Eli tak nějak, ale kde jste ostatní? Já bych to popsal. Pojďte prostě do kostela, pojďte. Jsou řadnice, možná, že jsou řádky. Ne, jsme na 0, 3, 0, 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
vemte sebou, prostě pojďte sem. To je kurva za problém furt. Jsme do kostela teda? Jo. Ty vole. Ty buď já to neviděl, nebo teda spíš buď na seznamu, co se tam stalo. Jo, jsme tam slyšeli výbuchy. No. On se tam povznesl, jeden když jsem ho rozstřílel úplně, tak on prostě vyletěl do vzduchu z toho. Dobrý, polož toho tady, jeli postoj se o něj. Červené jak ženská... Lukáši, jdu jsem tady s ním, jo? Jasně. Jo, Kyler, Jacky za mnou. Jasně. S tím bákem začaly komplikace už v momentě, kdy jsme zjistili, že nemáme granáty. Jo, no. A ty schody byly, no, už teprve před zvěst. Vítku, kde jste? Já mám dva granáty, takže... Na hlavní silnici směrem na G. Ok, tak přesun na G. Ahoj. Ježíš, tady je TV plot. Jsem, zelená, jdem. Tohle asi nepřestí. Vydeme s váma, jde, běžte, kupředu. Hurá! Co? Já jsem tak nějak chaoticky zmateně to tady následoval a najednou se zmyslel. No, ono to bylo tak napůl. Jeli pak běžte s vodníkem, teda běžte s Lukášem pro vodníky, jo? Jasně. Já mám prostě taky vezmu. Běžte s vodníkem. No, já říkám pro vodníky, no. Vemte oba hlavně, jo? Ano. Vzít to bylo Lukáše. Oranžovýho baráku, jo? Rozumím. To je fakt opičí ty vole taktiky tohle. No tohle jsou byla opičí ta taktika teďka, Žuku. Já jsem s tobou chtěl nějak kryt ten roh, nebo nějak něco. A najednou zničil nic a ty vole jeden z červený otevřel dveře, co kdyby tam byl nepřítel na faltu. No. Taktic, ty vole. Dobrý, nahlas, že jsme dobili pustošku. Nahlasím. Vítku, kryjeme jihozápad kryjte, jo? To je váš primární úkol. Igo je jedna, tady bogatý jedna, zpráva příjem. Rozumím, kryjeme. Jeli, vy to vemte na Cčko. Teda mám, sorry, na Gčko. Ty vodníky. Okay. Igor 1, tady Bogatý 1, úspěšně jsme dobili vesnici Pustoška a momentálně se tady kryjeme před případným protiútokem, ale prostě tady jsme, no, příjem. Když tak Vítku, udějte prosím něco s tou obranou, protože se tam kryjete za dřívkama. Pokračuje tohle vlastního uvážení.
Řek? Jo, víceméně jo, no, no prostě pokračujte v base, řekl. Tak ať prosím, ať bomby zelenogorské, jako. To bude, to bude Vietnam, ty vole. Jako, že kdyby tohle to nebylo. Igore, tady Váška. Úspěšně jsme zlikvidovali minometnou pozici kvotnu. Další rozkazy, příjem. Se nahozen, jdeme provodníky. Rozumím. Tyhle, to je high-tech mapa a nejdu tady otevírat popelnice. To je CUPčkový popelnice, jdu otevírat přece. Jo? Jo, jo, jo. Tak to je hodně smutný. Tady ti nejdou. Takže to je livonijská popelnice asi. Jinak Joku, jestli chceš, tak se můžu zeptat velitelství, jestli nemůžu zpomalovat zelenou kolesku. Ne. Ale spíš vrtulník, ať se připravím, jim řekni. Že ho budeme potřebovat. No, oni už tak nějak jakoby, no nebo jo. Vášku jedna, tady Bugatti jedna, jedna. Vášku jedna, tady Bugatti jedna, jedna. Jelikož jsme slyšeli teďka už, že jste teda dokončili nějaký svůj úkol někde od nás, tak bychom zase žádali, aby se vrátili sem k nám, chystáme se pokračovat na Zelenogorsk, příjem. Váška jedna jedna rozumí, jsme od vás tobě kamenem do, jste dohodili. Váška jedna jedna, příjem. Vášku jedna, tady Bugatti jedna jedna rozumíme, díky za podporu, konec. Jsou na cestě, no, jde slyšet dokonce. Jdeme. To tady objeví God of Famine a se střelí na ulici. To nebylo fixy. Jinak tak se tam pro další body. To bude se na ten Zelenogorský. No jako já se trošku bojím, že se něco poseru, že se z toho nachyl. Cavalry has arrived. Jako Džouku, dokud tam nesou. Vítku, můžete se přezbrojit. Můžete se přezbrojit, jo, ve vodníkách. Kdo je ready, tak dávejte pozor v okolí. Já se jenom pár zásobníků. Pokud teda ještě jsou, jo, jsou, jo, tady jich je. Gip. Máte granáty? Jo, on tady taky je, pěř to, okej, okay, nice. Vemte si granáty, Jackie, vem si granáty, prosím. Jackie, vem si granáty, pak jsou ve vodníku. Jak se používalo to? Já vám musím mít nějaký zásobník, mám jich jenom pět. Ok, ok. Jsem plný, musím se zbavit. No. Jak bylo to ace na granáty? Jako ace házení granátu? No. To jo, to já, jo, ship gun, no. Ale dávej bacha, to nehodíš pod sebe. Jo.
Vítku, připravte se, budeme vyrážet. Rozumím. Připravte se, budeme vyrážet. Díky nahle, že vyrážíme, jo? Jo. Na sedat vyrážíme. Na sedat vyrazíme. Ura. Na sedat vyrážíme. Jedete první, Vítku. Na bod H. Já jdu dopředu. Tak nejdu. Tak jste tam nechci vejít. Bogatý 1-1, vyrážíme na Salem of Boys. Přijem. Jdem, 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 jdem. Bogatý 1-1, tady Váška 1-1, rozumíme, vidíme vás pod sebou. Igo, Igo je 1, tady Bogatý 1-1, přijem. Vyrážíme. Bogatý je tady Igor, podejšijem. Igo je 1, tady Bogatý 1-1, postupujeme na zeleno, Gois, přijem. To bude Stalingrad. Ale, bude, no. Ale ne, prosím, ne. Ale pro Němce. Bogatý je 1-1, tady Igor 1, rozumíme, a hodně šestý, konec. These are potatoes, kamerkamis. Bro. Of course they are, because real hand grenades are worth more than your lives. To je tady modrý světlo, cože? Ano. Teď se dá rozsvítit ten modrý světlo. No, ten byl je vymojádoc. Ten nebude v ruské armádě, no. Jinak Jackie, jen tak nabídni velitelství, že by bylo možný, nebo teda, že by bylo docela dobrý, aby ten vrtulník sešel ty zákopy úplně kompletně. Jo. Z dálky, aby je nějak prostě roztřískal na sračky. Jo. Já to můžu zjistit přímo tomu vrtulníku. No, to bys mohl, no, aby se o to pomyslel, no. Váška 1, tady Bogatý 1-1, žádáme vás o to, abyste se postarali v zelenou kolisku o veškerý zákup, co tam jsou. Sosnovka vypadá čistá, jdeme tam. Rozumím, zastavte pak na bodoch. Abyste je prostě zlikvidovali, protože by nám to hodně slehčilo operaci. Příjem. Tady Váška 1-1, rozumíme, pokusíme se. Konec. Že to je nejhorší pro nás, no my si fakt nemáme co dělat. Vychodila na běh Kaťuša na vysoký běh na kuk. A vesnice Sosnovka. Sosnovka, no. Už to dropuj na Sosnovku. Teď tu udělám zvuk z Fortniteu, prostě když vyskočíš. No jako v téhle vesnici spíš je pam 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 pam. No, vysedal. Třista šedesát. Já jsem tady viděl, no to je jedno. Ty to mé barvičky. Konečně chci. To je bra moment, ty vedle ten. No, ještě se přesunul to jíčko, tady není moc vidět, co? No. Střed palec. Ty vole. Chceš ty už střed palice? Ty hovada si upevnili sámošku, vidím to odsaď. Nasedat a jedeme na I. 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 A games. Fuck up. Dlouhé I nebo tvrdé I? Nebo krátké I? I. E, to je tvrdé I. Ještě počkej, ale ještě nejsme všichni. Tady jsme všichni. Podle mě je to prostě I. I. It's almost how I was thinking. Čekám raket na Magic, ty bude připnout věcí raketu. We will being killed in 3 days, okay, maybe not.
No, máme sice vodníky, ale není to žádná voda. Co tam je? Před náma tank. No, zajď pryč rychle z cesty tím pádem. Tank nebo něco takovýho. Vysedat. Zdrhejte, zdrhejte, palte po něm. Vysedat, vysedat. Dobrá práce. Vyspíčo. Nice. Nice, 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 nice. Dobrý. Vynikající. Vyčistit, vyčistit budovu. Počistit budovu, pak 360. Mateš, kde je Mateš? Dobrý, díky, pojď se mnou. Mateši, kde seš? Zatím držet pozici, jo, Vítku. Mateši, kde je? Buďte tak nějak v té stobile krytého tady. Co je ta autokanon? Asi náš vrtulník, který je tam. Auto na levo, vole, čera, ty vole! Ne, další BDM, konečně BDM, další BDM, to Vítku, to vole! Skrýte se! Díky, to schyb! Jo, jsme v piči, jsme v piči, jsme v piči, pomoc. Rozumím. Jeli, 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 potřebujeme pomoc. Co je u tý stonové? Ano. Dobrý, ty vole, jak ty tu žiju. Dobrý, já jsem to dostal tam trochu. Tady na druhé straně stodoly je Jacky v piči. Vem Jacky a zavřu dveře. Jo, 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 jo. No tak zavři. Kde je Ily, nebo kde je Medic? Ily, Ily jsme v stodole, pojď. Jo, dobrý, jsme tady s váma. Okej. Pěkně. To nebylo dobrý, no. Vítku, krejte to, kujte na cestu, jo. Jo, jenom uklouzl. Dobrý, zelená, někdo pokrejme. Dobrý, dobrý, dobrý. Každopádně ten, kdo to zničil velmi rychle, to bylo hodně fajn. Jsem z těch poplašných zpráv vysílačků pochopil, že tam je PDF. Co? Co je, počkej, co říkali? Ničemu lepšímu jsem neporozuměl, protože všichni řvali přes sebe. Jo, BRDM asi. Bylo myšlený. A já se musím odnaučit říkat ČDF-ku ČEDACI. No a řekl si, no, řekl si ČEDACI a řekl si auto, že tam je, já jsem prostě říkal, co? Já jsem myslel pozitivně. No. Dobrý. Tak znova, Jacky, pojď, no. A teďka zase, ty vole. Ty vole. Ty jako pěkný, pěkný ten. Výhled. Pěkný zákopy, v těch zákopích je miliarda těch dementů. Vítku, ať Drmlak zničí ty hajzy, co jsou v těch zákopech, jsou krásně vidět. Opakuj. Ať Drmlak vyřeší ty hajzy, co jsou v těch zákopech, jsou krásně vidět. Rozumím. Jsou na azimutu, počkej. Prostě asi tak 190 naší pozice, asi od vás přímo na jich. Napravo od cesty je zákop, kde koukají hlavy. Vlastně i nalevo. Úplně všude. Takže jsme bez podpory, jo? Nic takového neříkali, jsme s podporou. Říkali se, že se jdou přes projet. Jo, aha, zrovna. Ne? Zrovna, když jsem to měl vnímat, tak jsem to nevnímal, jo, a to je hrbat. Nevadí, nevadí. Proč jsi slyším rácky, kurva? Rácky hnízdit. Tam je rácek. Jo, proč ne? Měl se klidej radci. Že bychom se měli podívat do té stodoly? Ne. Malý? Když tam je radčí hnízdo. Tam rac? No, je tam rac. Radci. Rac, a jac. A to je rackové nebo radci? Asi obaví. Že jo, protože páni a pánové. No, nebo píča a píčové, no. No taky jo. Píča a píčové. Nebo píči. Píči a píčové spíš. Jak no. Jsou nějaký pohádky normálně. To bylo, ne? Nějaká to, no vlastně to bylo s tím. Nejde na minutku dneska zadba a zajdeme útok. Vy jste napravo, jo? No, jo, jsme napravo. Kurý, já nevím kdo jak do kurý, my jsme všichni. Co se stalo? Mě tady furt běhá ajíčko naše.
Jo, to je můj. Kenobi, van Kenobi, ty vole. Jaký Kenobi? On řekl, jestli není od Nobiho. Nobi! To byla, to byl ve cvičeníček, ne? Nobi! To je asi jako derby, když jen řekne derby mu. Zahajte palbu. Takže to není master. A na co? To je ale docela dobrá otázka. Ale to je fakt reálně dobrá otázka, protože to... Pojďte se na ten kopec, jestli tady ještě nejste u Lukáše. No jste, tak byste to měli vidět, no a nestřílejte do té barikády před sebou, ale na přítele, prosím. Místní geografická ta mapka kopec u Lukáše. Kopec u Lukáše. A prostě kopec u Nobiho. Já se tak doma dneska perlím, kurník. Ty, děkuji, že jak je ten gadget prostě v Battlefieldu 1, jak si dáš ten štít. Jo. Tak to jsem se musel ty dal já teďka. To je epic. Když jdou pak hovně. A jak budu no vlastně, ale počkat, tam je pěkný místo. No právě, počkej, jsi mi to teď dal, jak samozřejmě, ty vole. Počkej, ale, ne, tak ono, ne. Ty si jdou pod tebe. Já jsem chtěl, jak se to tady. Já nevím, co se mnou je pomoc. Měli dobrý věci. User was moved to your channel. No, by ho sem portnul, teda přesunul. Hej, co to je? Tam nějaká lochneska, co to je? Vidíte to? Co to je? To je lochneska. Já to vidím jako prostě úplně rozmazaný. Já taky. Já to vidím normálně. Já ne. Dobrý, hej, palte, jo, jestli něco teda vidíte. Máte si, že je tady takovýhle lidi? Jo, my žijem, akorát Matez mě na chvilku znežil. Ok, dobrý, hlavně si děláte. Vítku, jak jste na tom? Jacky nahlas, že potřebujeme, aby zlikvidovali ty zákopy, jak nemůžeme postupovat. Vášku jedna, tady Bugatti jedna. Takže paní Vítku, držte pozici, prostě všichni držte pozici. Rozumím. Oh yeah, padláhe. Já jsem si zjistil, Joku, že oni strašně opět ten short, protože jsem si to opět strašně krátku lubu, ale je to to dobré. Jo. Tohle jsem tedy nečekal. Možná ho přivez se mnou, pod kopec. No, Váška neopovídá. Můžem blíž k těm stromům, prosím. Jo. Nebo někdo? Jaký stromy máš na mysli? Tamhle, ten strom, bříza. A máte lopatky? Já jo. Tak si to můžete, tak jo, ale plaste se radši, nebo buďte skrčený minimálně. Dávejte pozor. Dobře, pojď na to, jsi slyšel si Joker. A udělejte si tam prostě opevnění. To je prostě, já jim dám rozkaz. A Kyler, tak pojďte si, slyšel si Joka. Tak jo, tak Lukáši, oni šli tam k těm stromům, jo, když tak, abys věděl. Máme za nima. Jestli chceš, tak můžeš. Tam nechci. Takže potřebujeme, aby se o to postarala Váška jedna, protože jinak nemůžeme postupovat momentálně příjemně. Nepovídej mu pohádku, Jacky, prostě řekni, co je potřeba. Chceš tu místě Vášku, jeli? Váška jedna jedna, tady Igor, Váška jedna jedna se stále přizbrojuje, ale tady zvěř, že to vypadá, že jsou skoro připraveni k odletu. Příjem? Tak ať letěj kurva nebo to, dělá něco. Ten prostě spadne a zabije všechny. No prostě až bude, tak bude, no. Řekni, ať si pohnou prdelí prostě. Tady Bogaty jedna, rozumíme.
tím pádem buď to nějak sami předejte vážce, až budou schopni vzletět, nebo až budou zlítat, nebo... Ať pohnou prdelí. To, ať pohnou prdelí, no. Konec. Děkujeme, odcházíme. Řekl jsem konec, kurva, a dva. Igore, tady vážka 1-1, jsme připraveni zletět, vyrážíme zpátky do akce. Konec. Kdyby Jacky nahlaším ještě jednou ty vážce a zničej ty zákupy prostě. Dobře, no. Protože tam furt jsou, řekni, že tam prostě furt jsou a že mi prostě, že to udělají. Vážku by... jedna, tady bogatý 1-1. Slyšíte nás příjemně? Vážku 1, tady bogatý 1-1. Potřebujeme, abyste kurva zničili ty zákupy, protože je to na piču extrémně. Příjem. Bogatý jde tady vážka, už jsme se moc rozsadili. Půlce nám došla budice a furt tím zmrtí žili. To říkal Vítek, no, že jsou nezabitelný skoro v těch zákopech. Což nechápu vůbec, jako kurva, co se děje. Jakže, to nic. Říkal, že se o to značí, tak řekni asi, že OK, ne? Ale no, jakože nepřijde mi. Ne? Asi, no, já nevím. A tak konec. Kaněc. Vítku, sundali jste nějaký nepřátelé vůbec? Sundáváme tam pomalu. Protože Drmlak by se třeba o to mohl snažit, no. Já vím jako... píšek. To prostě já ho nemůžu trefit. Tak tady kdykoliv tím může přiletět na hlavu. Protože tam jsou. Koukej přímo na nás. Já použiju aimbot teda, já jsem pošlu to AIčko. Teď by se hodilo toho AIčko AI. Bez ty skolka. Tak bych já měl čtyř kolkovek vyjel do toho zákopu. Teď jde mimochodem AIčko, máte se. No hodí se, třeba je bude imbotovat, jak říkám. Já myslím, že to je noby, tyjo. Gatov. Ale není moc gatov, teda jako nic moc nedělá. No, negatov. Vůbec červení. Já tam. Co vepředu? Koukej se na břízu. Zásobníky má, jenom se mu nechce střílet. Okay, jak ty se s tím nepářu? Teď by se tu hodil o 100 stále. No, my ho máme, ale on je neschopný. Respektive je to Drmlak. Takže ne, ne, že by byl neschopný, ale neumí se trefit. Je tam střelí atomovku, ty vole, ty atomový rakety, nebo já nevím prostě. Mě se dopadlo podobný vražení. Jako, mám z toho 20 FPS, takže jo. No, mám 34 teďko. Takže máte FPS. To bych chtěl udělat mým, no. Prostě Chandler z 2020 be like, prostě všichni jakoby mají něco a Jacky na konci, vy máte FPS. No a... Šilka, šilka. Do Jacky nahlá, že tam je Šilka. Jaký jsme... Prostě ve Zelenogorsku, ale hádám, že už to asi jedno. Ale rychle jim to řekni, ať zdrhnou. Jo, rozumím. Ať se stáhnou, ať se stáhnou. Vítku, vidíte, jí můžete jí zničit? Pokusíme se.
Vášku jedna, tady Bogatý jedna, jedna, viděli jsme, jak u vás ta šouka pálila, já hádám, že jste o to viděli, že jsme si to navážili. Řekni, že ji zlikvidujem. Ne, můžete se stáhnout, teďka jako, tak no, prostě vystáhněte se, řekl se přímo, no, příjem. Tady Váška jedna, jedna, ono po nás něco střílelo. Co řek? Jo, řekl, ono po nás něco střílelo. Aha. Takže, šilka, jo, tam je teda. Jo, jo. Vášku jedna, tady Bugatti jedna, jedna, ano, střívala u vás šilka. Je v tom zelenokolesku někde, nebo kolem něj, asi spíš v něm. Příjem. My ji zničíme. Okej, okay, Váška jedna, jedna, rozumím. Dobrý, to bylo nějaký. Co řek? Že to ani nepostřel. What? Tak to je dobrý, to je lepší, to je to zajímavé. Šilka zničená. Šilka zničená, můžou začít znova. Rozumím, rozumím. Jackie, šilka zničená, můžou začít znova. Vášku jedna, tady jsou ty jedna, jedna, Váška, Váška, šilka zničená. Lukáši, běžte přes silnici doprava k Vítkovi. Jasný. Všichni, co tam stají. Ty vole. Byla zničená nebo ne? Byla, byla. Bacha, friendly fire, řekni jim, že friendly fire. Že po nás střílej, po našich. Vášku je... Ne! Střílejte po našich! Friendly fire, kujeva, příjem! Vítku, my to víme, nebo už jim to hlásíme. Jste v pohodě, Vítku? Jste v pohodě? Dostal jsem dávku z Emirace 8, jak myslíš, že se mám? Jako mluvíš ještě, máš, víš co, máš schopnost mluvit. Máš si končetiny oblazovat dokupy, takže jako nevím, a no. A červená je v pohodě a tvůj tým taky? Jo, jsou všichni v pohodě asi. Už to zastavili do balbu, už vědí, jo? Jo, už ví. Tak jim řekni, že budeme útočit prostě na tu vesnici na, ze severu, tak ať dávej bacha. Takový masivní friendly fire, ale nikomu se nic nestane zrovna, ach jo. Skoro teda. Dobrý Vítko, až budete ready, tak se nahlaš. Už jsou uvědoměni. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Vítko, opakuju, nahlašte se, až budete ready. Jo, jsme ready. Taky okay, rozumím. Přesun na boty, zaútočte. Úplně všichni, co tam jste, vemte sebou, prostě. Boty jac. A vodníka tam si můžete nechat, já nevím, jestli ho chcete spiloženě, ale nepotřebujete ho. Joku, už na co jsem se teďka vzpomněl, jak tady jsme na tom kopci. No. Na ten obrázek Napoleona u toho, myslím, že Bodea, nebo jak to bylo? No prostě jak tam má ten, tu mohu kopci, no tak ten obrázek bude Napoleona. A co tam má? Ne, jenom že prostě on tam prostě nějak dohníží jako na tu bitvu, myslím, on tam prostě se jenom prostě sedí na tý židmi a nohu má obcenu o tom vůbec. Jo, tak to tady úplně nemáme, no, ale... Hmm. Ale... Ne, no, ale dá se nějako. Vítku, běžte na J, což je blízko u vás. Rozumím. Oni tam jedou ty vole tím vodníkem, no dobře, no. Tím pádem jeli běž pro vodníka. Okay. Pak nahlašte, až to obsadíte ten mod. Na vrcholku věže tý hasičány vidím z nepřátelského odstolovače s SVDčkem, mízí na vrcholku. Jaká budova? Vrcholek tak hasičky laserem, věže. Laserem je na veď vrtulník. Dej tam laser na veď prostě. Pak to Vítku přesunte na Elko rovnou, jo, zautočte na Elko. Přes ten zákop, pročistit ten zákop. Mízí na nás, Joko. Možná. Tak už se navádíš? Navádím je. Jo, naváděj, hlavně nedívej se pod sebe, hlavně s tím. Rychlost. Ty vole, bacha. Válí po nás.
Tak se skreč. Dobrý, a já budu řídit, jo? Tak až ty Jacky bude mít hotový. Ty pole. Vůbec se do něho nemíte fit. A na čem je? Po žebříku domů. Jo, vidím. Dobrý, jdeme. Řekni jim, nebo teda zruš ten laser prostě, vypni ho a jdeme. Vážku jedna, je tady Bugatti jedna, jedna, zrušil jsem označovat laser. Asi dáme. Na sedat, jo? Ale povedlo se nám otrat všechny způsobem, všechny. Vítku, stav. Pospojme. Rozumím, my to bereme na káčku. Tu vodu bez nebrzdí. Dobrý, vystupovat. No. Dobrý, jsme na káčku. Ano, zákup je zabraný. Rozumím, my se pokusíme vidět si ten levej, zatím držte pozici asi v tom pravém, anebo pokud pokročíte na to L-ko. Jsme v píči, zatím se sbíráme. Rozumím. Kdybyste potřebovali Eliho, tak řekněte. Ale my jdeme tady do leva, jo? K tím zákopům půjdeme. Ty vedle, dost blbý, co? Jako je to na píč, no? Trošku. Je to úplně na hovno. Počkej. Co tam tam? Já to nikdy nebudu nás dobrý. No, vyjdeme. Když jak se doplňte, jestli potřebujete, a jdeme. Jdeme. Ty vole, rychle. Žijete? Jo, žijeme. Přebím. Já ho vůbec nevidím. Joku, já tenhle bajakobej dospává a taky se podělám. Jo, jo. Jde to skrát krou vina na vina. Odsud nemám žádný vizuál na žádný nepřítel. Prostě odsudím všechny okna, co vidím. Jestli za něma někdo je, tak zdechne. Because he was outstanding in his field. Postupám pomalu, Elko. Je tudy dobrá trasa, rozumím. K tomu zákopu, jo. Ok, dobrý, Vítko, postupujte. Jo, jdeme za tebou. Červená, běžte doleva tady za náma. Pojďte. Odpojte se od Vítka a pojďte za náma. Nějaká kunda tam. Slyšíte mě? Lukáš, Kejler a... Já se slyším, ale jsem byl moc tak, no, zrovna. Tak nic. Tak, jo. Jo, dobře, tak zůstaňte tam, kde jste prostě. Buďte u Vítka. Myslím, že to, co tam střílí Joku, tak nestřílí po nás, protože na nás to asi nevidí, protože já na to taky vůbec nevidím. A neslyším tady ta síky. Jo, tak můžeme jít dál. Jo. Jdu. Bacha, Vítku, zleva máte kontakty. Tady, běž, Jacky, kryjou tě. Jdu. Vy, kryj mě, jdu, jo? Ty pičo. Nechoď sem, Eli. OK. Z kostela po nás co střílí.
Luka. Myslím, že jsem zabil toho zmeda, co ho střelil. Pokud se přeměnil k tebe, Jack, já. Nemůžu tě kajit, takže to nedělej. Dobře. Radši mi hlídej záda teďka trošku, protože já nevím, jestli já jsem tu záku nevyklidil. Žije žili? Jo, že já tady mám gaze. Běžím tvoje čeky. Ještě jednou dva spolupá bude opočovat. Dobrý, krejčeky, já se mě postavím. Ani ten, ani Zephyr, takže já jo, my už to máme. Tak kde, kde jsou? Už jsme napravo, na západ vesnice, jakoby. Ok, tam půjdeme asi nejdřív. Jste pobíhá, proč tady pobíhá Drmlak jen tak? No vidě dole. Protože já vás mám krejt, takže tam, kde jsem byl, přece na městce nějaký sniper. Hele, jdeme to, jdeme za nima. Doprava, nejdřív. Nebo Jacky, vy to tady, nebo nevím, potřebujeme to vědět. Budeme všichni, jdeme všichni doprava, pojďte. Já kurva nevím, kde jsi. Vítku, kde jste? Vy, Drmlaku. Aha, okej, okay, díky, tak buď tady a krej to prosím tě, jo? Mm-hmm. Tady buď a jeli tebe to, no. A brát měl pustit. No vy, ty tady taky dole. Hmm. Odnesu za vozidlo, nebo do zákopu, tam je to bezpečnější. Jo, hodně do zákopu, no. Asi už si mohl docela později. Jsem se zkouřit, jo. Běšili se o mě postrat, já nevím, kde jsou vůbec. To je na půlku. Tady zákopu. Tady jsem ho odnesl. Jak jsem ho obvázal, no, dal jsem ho CPR. A kde je Vítek? Nevím. Drmala, kde je Vítek? A rozkazí Joku? Zatím nic. Protože já tu jsem momentálně sám. Aby nebyl dopředu někdo. Ale tam běží gaz. Nebo kdo to je. Nebyl, to tu, no. Už si připadám jako Ostravě konečně. Jo no. Dobrý. A fakt to tady tak vypadá. Jeli pojď za mnou, jo? Lukáš, já se taky pojď za mnou. Je tam technika s DŠkáčkom, baka. Tam je technika. Ksníka. Kontakt! Dobrý. Dobrý, tady koukám celá masem lejnek. Jeli, našel jsem masem lejnek. Jacky, ty teda nadraž tu hlavní cestu. Rozkaz. Dobrý, Lukáši, kryj to prosím okolí. No vide, kryj taky prosím okolí. A jeli, ty se starý. To se DŠkáčko na piču. No ty vole. Jsi dobře v piči, no. Potřebuji, abyste mě dodali CPRko. Já dám. Nový dead, Kray. Hlavně to je Vítkovi, ten na tom úplně nejvíc. Nový dead, Kray. On mě asi neslyší, co? Nevím. No tak on ti pomáhá, takže dobrý. Jo, no, pomáhá sám od sebe, ok. Já dám jenom Kaylorovi CPR a pak budu Kray. Já dám CPRko a ubážem ho. A máte sobě ještě dej CPRko.
Kontakt. Ne, vole. Tam zaběhl Azimut 104 za ten barak. Byli jsme tam u těch velkých budov, ale Vítka jsme nenašli. Jo, my on je tady, klid okolí. My už se o ně staráme. Tady byl masomlejnek, no. Kontakt dole. Nice. Co hýbe? Lehni. Dobra. Jacky, co dělá vrtulník? Nevím, můžu se ho zeptat. Mám se ho zeptat? Bylo by to docela dobrý. Fajn. Dostali jste ho? Co? Dostal jsi ho? Tam ten kontakt jsem dostal. Přijel jsem na něco do okan. Okej. Asi jo. No, tak se zabudil a je toho preč. Matus, tyhle mají dost, no. Nebo taky obazovat, kdy to okolí, kdo nic nedělá. Už jsem asi skoro obvázán. Jo, víte, jak je obvázán. Tak to ještě není. No. Máte zbyt potřebovat, kam jsem vypěvý. Všichni potřebují transfuzi krve. On je pokrypl do DŠKáčko, co? To by to asi jediný, co by způsobilo chvíle zranění. Ještě u nich něco možná mohlo vybuchnout. Já bohužel se zranění nepoznám. Stojí na místě a hlídají nás to... prostě. Okej. Okay. A kryjou nám prostě okolí. Jenom náboje. Tak to v tom případě jsem spokojen. Proč? Já bych potřeboval bandáře, mě došli bandáře. Co ty kejle, já si dojdu do, no. Pro nějakou mrtvou pro zbraní. Zůstaň. Tak já bych běžel do těch zákopů jenom a pak zpátky. Dobrý, hnedka se vrátím. To cože chci. Piče. Gazi, běžte to pro vodníka, když tak klidně. Pošel, teďka tam šel drmlak. Aha, okej. Okay. Ježiš, ty ještě krvácíš, můžeš se. Mě už došli bandáž, takže já už přespravím se. Tak kde je okolí, proč co to pokud? Myslím, že jsem slyšel nějaké ty nějaký. No vidě, kde je okolí, když nemáš bandáže, na co tady seš? To dostal všetky minulé, no. Tak. Ty dveře, jak jsou otevřený, no. Jacky, přivez našeho vodníka na bod... Já jsem to vůbec kýval jsme. Na Elku? Jo, na Elku. Zkaz. To je asi všetko, ne? Máme smysl, nebo co? Nevím, však tam jeden zákon dali a ještě druhý. To je Battle Boss. Že bych měl nahodit půlku týmu tady jako. Máš tady tři lidi a jinak zbytek by měl být živej. No, já mám. Jdeme, jo? Tam je to bez. To bylo co? No tam kdo stojí vzadu před mnou. Kde ty seš? Drmlák, ty jsi střel do země, jo?
Co ti udělala? Dobré ráno. Já žiju. Dobré ráno. Co se stalo, Vítku? No, hádej. DŠKM, jo? Totálně nás rozprášili. Mě prostě střílel ty vole nějaký kripl, který do mě střílel opakovaně. Jsem proděrovaný jak... Já mám asi epileptický záchvat. Já jsem zvyklý to elit krytý. Myslím, že dávka morfínu nebude stačit jako. Jo. Já jsem si to alkohol líp krytý, jinak bych vás sem neposílal, to je dost na piču. Akože, já jsem dostal DŠKčko, takže mě bylo na to lepšie. Tak jak chci někdo opíchat? Aha. Prosím, opíchat. No oči. A se mnou nikdo píchat nechce. Já nevím, buď to střílí ta helikoptéra, nebo někdo ne. Střílí helikoptéra. Ne, něco tady střílí na zemi. Byla to na strelu, nebo jste takový. Byla, že jo? Doplňte se, jo, kdo nemá náboje. Vše mi píchej. Jasně. No, doplňte se, kdo nemá náboje a vyrazujeme. Není nějakým to, nějakým tomu traku lepší AKčko? To se nikdo nedoví. AK-12. Tak já se tam podívám, dozvím se to. Helix Mayday. Co se stalo? Vážka padá. Ježíš Maria, ještě ke všemu, jo. Už nám. Dobrý, hele, jdeme Vítku. Opíchejte mě někdo další, já potřebuji ještě opíchat. Vítku, jdeme. Myslím, že tě můžu opíchat, kde to chceš. Tude. Vítku, přibližně fialová čára, jdeme tam. Vy jdete první, jo. Za váma jde červená, pak jdeme my. Já se jenom opíchám. Tak dělej. Daj! Já ještě nemůžu, já jsem si opíchal. Jde, kurde! Jdi, pomož mu. Já se budu píchat, no jde. Jaha. Já nemůžu ukojit. Dej mu tu vakcínu. Co teď? Ještě? Jako hodně, no. Horší než Feťák z ústí, píchej počkej. Mě. Horší než Feťák z ústí, počkej. Tak jo, kde jsem? Už znám teda. Já mám takový bolesti, že prostě já neukojím svoje. Tak ho píchejte všichni jednou a... Já vím, jak ho píchte svoje TS-ko. Všichni opíchejte Vítka! Dobrý, už jsem opíchanej dost. Tak jdem, fialová čára. Zelená, červená, modrá. Kupředu. Kupředu. Zelená, ne! Tak jdeme. Dobrý, červená, Lukáš, běžte za nima. A my jdeme za váma. Tak jdeme dopředu. Kupředu, máte si. Kajlere. Pirioť. Kupředu, RGB. To je spíš GRB. Co? Já jsem tady jak banda kriplů, ty vole. No, opět situace. To je Legio Kriplaru. Ty vole! To je velmi špatný, hej. Jakože extrémně špatný. Ty pičo, hej. Jo. Krásná práce. Vynikající, kopčeme. Jau! Já nemám morfium. Nevadí. Dej mi. Já nemám morfium. Já ti dám morfium. Krásná práce ještě jednou, můžeme pokračovat. Dobrý, pokračujeme. Možná toho nechcete raketomety, jdeme. Pane poše, ten baku. Jdeme. Proč se pokračujeme, jdeme dál. Jem zelená do píči. Mám dokonalou zbraň na CQB. Zelená, jdem teď hned, vole. Klikat, prostě jdeme. A joke, neboj, mám něco na CQB. Zelená, červená, modrá, jdem. Běž za Vítkem, na co říkáš? Dělej, běž za Vítkem. Za Vítkem. Můžeš si prosím tě vzít kver. Jacky, kryjte tam tu ulici, jo? Kryjte mě, otáhnu ho. Má z toho, že vole nosí ho RPGčko, kurva. Trmlak dojde. Postali se o něj, jeli. Jsem dobrý.
Nejseš. Jsi dobrý. Anything bad in here? Just you. Hej, zase východ, východ, východ. Můžu jim mu dát RPG. Okay. Jaký pokračuj teda? Negativní půlka na stadi kreváci a oni jsou si obladat. Víte, kdo dostal? No. Dobré, už pokračujem, Joku. Se na něj podívám. Jacky, dole. Zase vlevo. Proč jsem tady sám? Ale to je kapu do a on neuváčil se na základnu a tam se teďka opravuje. Rip. Jdeme dál, a co říkáme? Já nevím, oni tady něco vymýšleli, nevím. Tam někdo leží, jinak na pravý straně ulice. Jeli postali se oni. Je vepředu úplně napravo u té žlutý budovy. Jasně. Ostatní pokračujte dál. Tady na píču, kurva. Jdem dál, jdem dál. Jaká je vaše pozice? No, jaká je vaše pozice? Tohle je až pozice jmenem hovno. Sprintu do toho obchodňáku, co tu je. Jo, běž. Běž za ním, běž za ním, běž za ním. Běž tě. Stamina, kurva. To teda sprintuješ. Tyvo, tady jich je. Dobře se tu zabarikádovali, nebo ne zabarikádovali, ale opět. Dostal jsem ho. Tak jak jsem potřeba tentokrát? V obchodňáku, ale nic se všichni v pohodě asi. Ještě koukej okay. Po okolí, jestli tam mi neleží nějaká mrtvá naše. Jasně, připravuju pytel. Po fialový čáře pokračujeme dál, Vítku. Jacky, zeptej se vrtulníku, jestli vidějí nějaké věci na nádraží. Vrtulník se opravuje. Jo, vlastně no. A nalevo se někdo válí z na chodníku nějaký spod zelený.
To je bezťák. Ne, tam. Tam joku. Pokračujeme, no. Tam jsou naši, no. Au. No, blbý. Jo, dobře. Všichni po fialový čáře dál. Ližeš? Jo, že jo, to je opravdu Vítka. Chudák. To byl sedník normálně, ty vole. Vidíš ho, vole, on počil. Jo. A už je mrtvej, jdeme. Ty vole. Ale já bych se za tobou otačoval mrtvá, to už je fakt hodně v piči. To je no. The Walking Dead. Bacha, galere. Dobrý, jdeme dál. Přibijám. Já tam můžu jít nuknat, ale či ne, tak no. Běžte tam, běžte dovnitř, běžte dovnitř. Co to bylo, takové bečko teďka, ty. Sorry. Co to je? No, nice. To je cekve bečko tohleto, kurva. Nice. Krása vrace. Tady to byl, tady ten, já jsem do něj nahul celý zásobník, on stál leží. Mají sebe naboje? Vlastně mi asi nemůžu si od nich, co? Liberál. Víc můžeš? Bohužel ano. Pokračujeme po fialový čář dál. Tady někdo leží. Kejvare, musím tě cenit, že jsem takhle stál, jako fakt pohodě, Gazi. Respekt bez prdele. Jenom chci umřít. Vylám do tebe střílí kůlomé, a tam tak jako klačíš a... Já jsem měl něco po... Jdeme dál. Soceli, ty vole. Kupředu. Za ten barák, mě střílí. Tohle není pěkný. Kde jsou? RPG on infante, ty vole. RPG! Jaká je vaše pozícia? Tady váška 1-1, stále při nás všichni platí, dovedl se do polce, podařil se nám dovedl. Kde se zase klísa, já jsem tady jenom s Jackem. Chce skupit na kvé, jo? Jasný. Pojď tudy, Jacky. Tady to je lepší. Teda asi. Někomu mám z toho lepší vajby. Už ne. Otevírám. Dobrý, čistý. Jsme na kvečku v tom hasičárně. My se k vám blížíme. Jsme na kvečku v hasičárně. Měl by se nás vidět. Nebo slyšet. My tady čistíme nemocnici od nežadoucích jevů. Od tamnějších chorob. Přesně tak, nesmíme se nakazit. Ráno, Katrion. Tak, to je Mates. Aha, tak Mates, sorry.
Co se tam děje, sakra? Nic. Co se tam děje, Jeli? Nic. Okej. Okay. Se bojím, že chcípli. Zase. Mě zumíraj. Když jsi mrtvej, tak si zatleskej. Díky, nalej jsme to dobré. Fajn. Slyšíme, že palbu a dobře. Nevadí. Igo je jedna tady, Bogatý jedna jedna, zpravo přijde. Bogatý je jedna jedna, tady Igor jedna, prosím, dva za. Igo je jedna, tady Bogatý jedna jedna, dobrovi jsme zelenou, kdo se příjem. Je něco více ruskýho, než říct, že si něco dobil, ačkoliv tady jsou ještě podnepsat. Jo, to je normální. S Bahmutem, dobili ho, ale stále je tam nepřítel. No. Ty, ale to by bylo možná dobrý způsob, jak... Tak co je kurva už? Nevím, asi jim nefunguje mikrofon, vlastně na velitelství. Yo, are you hosting or what? Všechno dobrý, jo? Určitě. Ok. Everything's great. To je požární stanice toho, no? Můžeš jít klidně nahoru, Dermaku, jestli chceš. Můžeš jít do věže. Jo. Mi lepší je tohle. Poslušně hlásím, že město bylo zabráno. Ale stále je to 10 nepřítel. Gotov. Gotov. No. Teď se hlásím za to, že jsem chtěl dezertovat, takže žádám popravu. Cože? Dělej, poprav mě, ukonči to! Můžem. Ukonči to, dělej. Dělej, ukonči to. Víte, budeš souzen... Zbav mě toho trápení. Za všechny tvé hříchy. Já navrhuji předat propadně. Přesně, při... Co se děje? Jacky se o tebe postará. Díky. Tak si nemůžu pustit, nepustit. Tak tomu nevyříkáte neohrožená armáda. Já se bojím. Pomoc. Pomoc, já nemůžu jít dolů. Musíš jít nahoru, jo, aha, musíš jít nahoru. Jo. Já ti dám mě. Na tu věž, Vítku. Zapíte mě. Počkej, můžeme schodit dolů z té věže, no. Jdu dát Vítka na hlavní věž, chce vám někdo sejmet. Hej, pojďte všichni na tu věž, pojďte. Spomně. Co po nás kurva střílí furt? Po baráku, počkej, je vole. Tak ho zastřel. Rozstřílej ho na stračky úplně. No, my jsme dva dole. Kde je kurva ta desítka, co je to ajíčko? Já to dostal. To je asi ten Nobby. To je Nobby. Jak kdo se přezekl, když chtěl říct Nobby, tak bych to řekl jenom Nobby. Říkal, Nobby. To je čí ajíčko vlastně, to je Nobby, jo? Je to Nobby prostě, no. Říkal jsem, jde spanout vlajka. No. You can deny the view. Takže taky jsi to představoval, Vítku, jo? Tak jo, vyvěcíme zde vlajku. Máte si vyvěz vlajku a to. Dobili jsme to tady. Vítězství. Takže mám svoje trenky, jo. Jo. Mám to dát zhodit Vítka? Ne, nechopej. Pak až bude loading. Ale ty vole. Co se tady děje do piču? Co to je za střelba? Co tam se k nám postřílí? Toku, jediný, že ty trenky už nebudou bílý a lachněný. Jo. Jeli, co se tam kurva děje? Proč tam se střílí, kdo to kurva je? Proč tam střílí? Tak jo. Většinou střílí jako po věcech, co tam nejsou. A když má střílí potom, co tam střílí, tak... No, no.
No, je hodně to napsal na Steam Kyle, je úplně zazdechnout tam nebo něco tak. Pojďte nahoru, kde jste sakra? Já to dostal, ale nemám adrenalin. Kulej. Ano. Proč je gaz dole? Tak ho přivez sem nahoru. Já to bych ho dostal. Já ho nejde dostat nahoru. Jo. Zastřel mě, zastřel mě. Jelej. Jo, jo. Ne, nesílej. Nesílej, my ho potom zhodíme. Řekni mi to. Zastřel mě. Řekni mi to. Co ti mám říct? Co chceš? Ty vole. Ty vole, Lukáši, ty vole. Tvoje jako vyslíchací jako schopnosti, ty vole, jsou horší, ty vole. A nebo jo, Lukáši, řekni. Jacky, řekni, že potřebujeme, aby tady přistál ten vrtulník. Jo. Přímo na té věži. Vášku, jedno tady bogatý, jedna, máme po vás velkou prosbu. Potřebujeme nutně, abyste tady přistáli s tím vrtulníkem přes na té věži, té hasičské stanice. Ne. Uděláme si fotku tady. Potřebujeme. Ať tady havrujou vedle, a následně mě můžou rozstřílet tím karónem zblízka, to bude parádní. Lepší budeš tady přistanout, to tě rozdrtěj, že jo? Jo. No ne, ale... Všechny. No jako to, co říkám, tak by bylo lepší, ale... Bude fotka, že tam budou havrovat vedle nás. Hmm. A následně mě můžou rozstřílet. Já to seru. To ti radši jsem dal se zemí. Ne! Vášku jedna, tady bogatý jedna. A dokázali byste to? Dokázali byste tady jako aspoň havlovat před tou věží vedle ní? Proč tam se vůbec ještě běží, sakra? No, jsme to dobili. Jo, já umřu. Díky, ale jsme to dobili ještě jednou. Já jsem to rozstřílený, to je na sračku. No, radši zhodil dolů. Teď se pod náma dějou divný věci, jo. Ale my nesplníme, co chceš. Jako už to má skončit, no dávno tam vysel. My nesplníme, co chceš. Já už nechci jít dolů, sakra. Já taky ne. Já tady chci žít. Hele, ráda. Teď třeba začne zombie apokalypsa, ale bude dobře, že tady jsme víc. No. Jo, kde seš? A je času jako z Walking Dead, do ní střílíš, že oni stále žijou. Právě, ono to začalo. Jo, tady... Bunda fejzíka fotka. Tohle bude až ukryt. No, fotka je momentálně nemožná, bych řekl. No. Oh shit. A ti Morče rozstřílil sračku. Dále, rozstřelte toho šulíma. Zahlaš to, že chci rozstřílet na sračku. Neměl bys náhodou... Helici, APčkem. Až budete moc, tak rozstřílejte výpky, až tady s vás řekám, že si říct mám. Jalej! Já vyprovokuju. Jalej! Nesílej po něj! Ne, já chcem po něj! Nebo já chcem po něj! Ty bytko! Neeeeee! Dolů! Dolů, rychle dolů! Spadnul dolů! Dolů! Rychle mi to dolů! Dělej! On někdo spadnul dolů! Dvakrát, to je nevšiště. Prostě jenom dvakrát, to musím vypustit.